nevím, co jste skvošisté. Máme zde naši losovačku. Tím, že jsme vás ochudili v podstatě o jeden měsíc, dokonce dva měsíce, z důvodu koronaviru, tak jsme si pro vás připravili takzvanou double losovačku. To znamená, půjdeme losovat 3 ceny od každého, ale krát 2. Takže 6 pro squash a 6 pro badminton. Nevím, na to nebudeme zdržovat, bude to dlouhé. Snad nám to vůbec jako systém povolí losovat s tolika lidí, ale já věřím, že jo. Takže první 3 jména vylosovaná, co se objeví zde, nesmí být totožná. Můžou být totožná? Můžou být totožná, protože to nezvládnu si zapamatovat. Můžou být totožná. Tak, první 3 ceny budou balíčky strips chipsů, to je taková lepší vyupgradovaný yes chips. A k tomu izodrinky. A poté bude první jméno tričko squashové, druhé bude čelenka Ostrava Squash Tour s poukazem do Fajné a poté masáž s Martinem Bradáčem. Jdeme na to, squashisté, losujeme právě teď. Losování 3 herců, poprosím kameramanku, dneska kameramanka. Břetislav Riger, yes chips s izodrinkem, Martin Kantor a Jiří Sýkora. Chlapi, gratuluju. Tak. A ještě si vylosujeme jednou a další trojice, bude vlastně tričko, čelenka a poukaz. Jdeme na to. Tričko získává Michal Kubíček, poukaz s čelenkou, Břeťa Riger, ten už tam byl, pokud se nemýlím, a Martin Kantor taky, že jo? No chlapi, máte to příjemné, aspoň nemusím tady chodit hodně lidí na nás. Pecka. Tak, to stejné badmintonisté akorát mají jiné tričko, nesquashové, poté mají na místo squashové čelenky mají ponožky, sice také squashová značka AI, ale ty to využijou, oproti asi squashové čelence, a taktéž masáž s Martinem. Jdeme na losování výherců z badmintonových řad, takže máme tady strips, chipsy a izodrinky, 3 jména. První výherce Filip Rutar, druhý výherce Pavel Sládek a třetí jméno je Erik Herudek. Jména výherců, tričko David Zinglar, ponožky Lukáš Bourek a masáž s Martinem Tomáš Telecký. Dámy a pánové, gratulujeme. Už nastává takzvaná popkoronavirová fáze z turnaje, teda turnaje ligy. Znamená, čeká nás poslední závěrečné finálové kolo. Červenec srpen dohromady a od září naplno ze vším všude snad už v klasickém režimu bez nějakých extrémních změn. Mějte se krásně, plánujte termíny, utkání a nenechujte na poslední chvíli. Ahoj!